Sem se normálně jen tak někdo nedostane. Jsou to přitom jedny z nejzajímavějších míst v celé Praze. A my vám je dnes ukážeme. Ahoj, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás točíme nová videa o zajímavých místech a věcech v Praze a jak se zorientovat na realitním trhu. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme! V tomhle videu vás zavedeme na 3 úžasná místa, na které se bohužel normálně jen tak nedostanete. A je to vážně škoda, protože jejich návštěva je neskutečným zážitkem. Chtěl bych proto poděkovat organizaci Open House Praha, která zařídila natáčení na těchto místech. A zároveň bych vás rovnou chtěl pozvat na jejich festival, který se uskuteční v blízké době. Ten otevře dveře více než 100 nejrůznějších budov a míst po celé Praze, včetně těch, které vám dnes ukážeme. Takže, pokud chcete zažít něco vážně extra, uložte si do diáře víkend 20. až 21. května. Bude to stát za to. Tím prvním skvostem, na který vás dnes zavedeme, je umělecká zahrada a věřím, že tady byste takovýto skvost vážně nečekali. Za špinavým podchodem pod sloupy Nuselského mostu a vedle železniční trati je zahrada, jejíž génius loci vás prostě dostane. Vznikla v éře první republiky a svůj ateliér tady tehdy měl významný sochař Karel Novák, který vytvořil například ornamenty na průčelí obecního domu. Kromě toho tady také vedl sochařskou dílnu a tak tu tvořili významná díla ty nejlepší sochaři té doby. A právě sochy jsou tím, co dělá tuhle zahradu uměleckou podívanou. Ne vždy to tady ale vypadalo takhle upraveně jako dnes. Po smrti sochaře Nováka došlo k postupné devastaci zahrady a při stavbě Nuselského mostu pak byla zlikvidována kompletně. Zahrada byla tenkrát srovnána se zemí buldozery a zahradní architektura i zbytky soch byly použity do základů mostu. Světlou chvilku toto místo zažilo, když se sem přemístil ateliér krátkého filmu a znovu toto místo ožilo tvůrčí atmosférou. Bylo to právě tady, kde vznikly legendy animovaného filmu, jako například Pojďte pane, budeme si hrát. Největší zásluhu na obnově místa do jeho současné podoby nese majitel zahrady, pan Haluza, který neúnavně pracuje na jejím zkrášlení. Klobouk dolů, jsem osobně moc rád, tohle místo je pro mě příjemným překvapením. Doufám, že se v budoucnu více otevře veřejnosti. Už teď si se můžou domluvit návštěvu školy a já jenom doufám, že si sem jednou budeme i my moct přijít třeba jen tak posedět. Druhým místem, na které vás dnes vezmeme, je bývalý noblesní hotel Graf na IP Pavlova. Z původní noblesy toho ale už moc nezůstalo. Hotel byl dlouhou dobu zdevastovaný. Možná si ještě pamatujete, jak lešení s plachtou léta letoucí hyzdilo tuto křižovatku. Z hotelu nakonec zůstala jen fasáda. Vnitřní část byla kompletně rekonstruována na moderní administrativní centrum. Určitě ale stojí za to budovu navštívit. Nahoře vás totiž bude čekat velké překvapení. My se ale nejdříve zastavíme tady v přízemí u recepce. Kdysi tady bývala slavná secesní kavárna Sport, která patřila k výkladní skříni pražských kaváren. A právě přízemí bylo co nejvíc obnoveno do podoby, tak, jak to vypadalo tenkrát. Díky tomu tak dnes můžete obdivovat tahle vzácná dekorativní díla zvaná intarzie a jejich detaily. Opravdu se jim to povedlo. A co za překvapení, že vás čeká nahoře? Když vyjedete výtahem úplně nahoru do 7. patra, dočkáte se jednoho z nejlepších výhledů, jaký v Praze můžete zažít. Uvidíte totiž na všechny strany. Mě teda osobně dostala střecha dopravních podniků. Takhle zblízka jsem ji ještě nikdy neviděl. Co na to říkáte? Dovolte mi vás vzít na návštěvu jedné z nejkrásnějších pražských vil. V Havlíčkových sadech uprostřed vinice, jako někde na italském jihu, se nachází vila podnikatele Morice Grébeho, dnes známá jako Grébovka. Než vás ale vezmu dovnitř, řeknu vám něco k historii této výjimečné stavby. Základní kámen byl položen 1. června 1871 a sám Grébe si vilu užil až do své smrti v roce 1891. Potomci už ale vilu nevyužívali. Nakrátko ji pronajali císařské rodině Habsburků, až ji nakonec v roce 1905 i s okolními pozemky prodali obci Vinohrady. Černým dnem vily se stal 14. únor 1945,
kdy byla budova zasažena a vážně poničena během bombardování spojenců. Moc štěstí neměla ani později. V letech 1951 sice byla zahájena rekonstrukce, ta ale proběhla v duchu tzv. Socialistického realismu. Původní prvky tak byly nahrazeny železobetonem a doplněny srpem a kladivem. Vše se nakonec obrátilo k lepšímu, když v roce 2001 podepsalo město dlouhodobou nájemní smlouvu se Sealy Institute. A to za podmínky, že institut na své náklady vrátí památce původní podobu a stylový charakter. A my se teď přesvědčíme, jak se jim to povedlo. Hned jak vstoupíte, ohromí vás obrovská hala s kazetovým stropem a monumentálním mramorovým schodištěm. Tohle celé obnovit teda muselo dát příšernou práci. To ale zdaleka není všechno. Nahoře je tenhle velký sál se stropem vykládaným zlatem, propojený s terasou, ze které je nádherný výhled na jižní část města. Úžasný zážitek a ještě jako bonus se teď přemístíme do suterénu. Podíváme se na symbol, který dnešní povídání o Grébovce tak trochu začal. Tohle je základní kámen, na který kdysi Grébe poklepal. To ještě tenkrát netušil, co všechno nakonec vila zažije. Tím jsme se dostali na závěr dnešního videa. Tak co na tato unikátní místa říkáte? Stojí za návštěvu? A kam se v rámci festivalu Open House Praha vydáte? Napište mi to pod video do komentářů. Mě osobně udivuje, kolik toho má Praha pořád co nabídnout. A pokud máte tipy na další zajímavá místa, která třeba nejsou běžně tak přístupná, budu rád, když mi je napíšete dolů do komentářů. Pokusíme se tam s kamerou dostat a natočit vám o nich video. Doufám, že se s některými z vás uvidím na akci Open House Praha. S manželkou se už moc těšíme. A pokud nás zahlédnete, budeme rádi, když nás přijdete pozdravit. Festival probíhá po celý týden od 15. května, kdy se uskuteční také celá řada zajímavých doprovodných programů, procházek, debat nebo přednášek o architektuře. Určitě si nezapomeňte zkontrolovat na webu festivalu přístupnost jednotlivých objektů. Ne všechny jsou otevřeny po oba víkendové dny. Pokud vás ale zajímají místa, která v Praze moc hezká nejsou, tedy pravý opak toho, co jste viděli dnes, i pro vás máme video. Podívejte se na ty nejméně povedené stavby, které v Praze máme. A ne, Žižkovská věž mezi nimi není. Odkaz na video najdete dole v popisku. Na tomto kanále pro vás každý týden točíme nové video o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Budeme proto rádi, když náš kanál budete odebírat. Děkujeme a těšíme se zase příští týden ve čtvrtek. Na viděnou.